tady asistent kameramana. Získej. Ještě nemůže. Co to není vůbec tvoje? Myslím si, že si s tím úplně nerozumíš. A něčeho chtěl dosáhnout, jako že to prorazí? No nevím. Když se hraje kdo to. Dobrá, ale nehraj, máš k recepci. To já bych se někde schoval, čekal, až se to tady povybí. Či to jsem dělala vždycky já, velká gengu v Karlovici, jsem byla vždycky někde schovaná, pak až se zapiskala, tak jsem vylezla se pamatně. Pojď, Kristýnko, nevadí! Nevadí, pojď pod střechu. Neblikla si Verče? Ne, utekla jsem Verče. Jo, super. Pojď pod střechu, Vendu! Lukášku, výborně! Co jsi dělala v Karlovku čtečka? Proč tady chodí jenom děti? Protože oni jsou rychlejší. Jamila! Co to jako je? A pak, že to chodí jenom děti. O, někdo je na zemi, Analík. Výborně, Baro! Ten udělal teďko trmelec na betonu a postavil se. Marek. Jo. Mám ho. Jeden se mu urvalo, že? A teď mi ho vzali. Musím go nebavit, žádíčka. Sani, neplet se tam! Jo. Ale jako na se... Ještě Sani po ní skáče! Hej, čeho chtěl můj bratr dosáhnout, když to se to snažil na zase? Nevím, on šel půl Bobšovi. Ale proč tak věřil, proč nepočkal někde, víš? Až se to rozdělíš. Že to by bratr. On myslel, že to proběhne. No ale co by udělal s toho, kdyby to proběh, když tam je vlajka? Váťa, Míšo! Váťa! Eliška nebyla pyšná, ona si na šnurečku přišla. Eliško, Eliško, poskok si trošku. Jej! Prší, prší do spadky. Tady je vodě odolný, ne? Jo, tady ten foťák, ale Tomáš ne. Já jsem vodě odolný. Jo, dej. Jsem si paní udělala kolotoč. Ježíš, co to je ten bratra, kde je? On už to má takhle na kričku. No toho, co to spraví sám zpátky, ne? Oho! Já to ztratí, hej. Jo, máte! Tak Všechny se cukrují. To nevadí. Jak Eliška. Jak Eliška.
ještě včera pořád. Ono není špatné počasí, máš špatné oblečení. Jo, to bys mohla. Ale jak Eliška včera pořád. Jsem se vpětla, tam spadla. Já jsem vpětla, mám to natočené. Fakt? Jo. Já jsem vzala Elišku. Eliška včera pořád. To nemáš. Majo, utíkej! Majo, utíkej! Utíkej! Bebe! Utí! Hej, tohle jste tady! Kaja! Dobře! Výborně! Kajo, zabej! Pozor, druhá strana! On zakopal, zakopal. Vždycky ty oči vykulí jak. Radě. Co tam? Mně masakr, jo. Komu to vzali tam? Sufie! Maro, pojď si to! Profi! Já jsem spadla. A spadla jsem to na jméno. Já jsem si zvedla, ale Tady máte! Ježiš! Netože Schillerem je to tak natáhli tu gumičku a to se vrátilo a naběžela dál. Netak to držela tak. Kdo ještě z dětí hraje? Třikrát mi to tak se udělalo. Třikrát to máma mě. Kdo? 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 Já jsem tím mohla Elišku oddělat. Vaka! Já jsem asi jarnu nedal. Zdrej! Tohle je zdrej! Holky! Holky, vaka! Můžem natáhnout to. Musíte ještě tebe. Jsem natáhnout. Ty jsi měla odvalit, vole! Elišku jsem mu oddělala. Ale už tam skoro ani nesáhla. Uvodné války. Jsem taky radní. Jsi na to máte? Pět? Chudák Verzula. Venda, Venda! Venda! Ne, Venda, proč se nejší? A to máš? Dobře, Už 4 minutky do 11.